Vážení přátelé, toto je noční vysílání. Vítejte na kanálu Blesk. Od mikrofonu vás zdraví Vladimír Franta. A toto je ASMR video. Proto si pro lepší zážitek nasaďte sluchátka. Jedem. V sobotu firma Tupolev oslavila své století. A protože je hodina do půlnoci, tak jsem rád, že jsem si na to vzpomněl a uvádím to tady, toto významné výročí. Tupolevová konstrukční kancelář zkonstruovala na 300 typů civilních i vojenských letadel, z nichž 70 se vyrábělo v sériích. Tučka dosáhla na stovky leteckých rekordů. Rekordní byl například přelet ve 30. letech severní točny na jednom z Tupolevových typů. Sdílen této kanceláře vzešel i první nadzvukový dopravní letoun Tupolev TU-144. Na rozdíl od francouzského Concordu jeho nasazení na civilních linkách nemělo dlouhé trvání, ale z koncepce tohoto letadla vychází TU-160. Toto tůčko úspěšně létá, byť se nejedná o civilní letadlo. Zde jde o stroj takzvané jaderné triády a je to nejtěžší letoun ve své kategorii. Připomínám, že ideovým otcem a šéf-konstruktorem společnosti Tupolev byl po dlouhá léta Andrej Tupolev. Mezi zajímavosti jistě patří, že téměř veškeré sovětské civilní stroje pro přepravu cestujících navazovaly na vojenská letadla. Například na bázi vojenského TU-16 vznikl první sovětský reaktivní TU-104. Letouny v 50. letech se vyznačovaly estetikou salonů pro cestující. Na tomto kanálu jsem už uváděl, že například vrtulový TU-114 měl dvě podlaží a dokonce disponoval i lůžkovými kupé. Možná by mohla závidět železnice se svými spacími vozy. Šlo tenkrát jednoznačně o skutečnou noblesu a romantiku létání. Takže je dost paradoxní, že onen nadzvukový civilní TU-144 byl od začátku konstruován jako dopravní aeroplán a teprve druhotně posloužil jako základ pro letadlo pro vojáky. 144 dokázala létat rychlostí až 2500 km v hodině, a to prosím před již půl stoletím. Šlo spíše o demonstraci možností země Sovětů. Zde je třeba vyzdvihnout, že vývoj tohoto typu posunul dopředu celá odvětví. Francouzský Concorde z hlediska exploatace byl jistě úspěšnější a proto je škoda, že právě francouzský protějšek Tučka již více jak 20 let nelétá. Sovětský občan, chtěl-li letět tenkrát 144, musel sáhnout do peněženky pro 68 tehdejších rublů. Sovětský supersonik byl nasazen na jediné trati Moskva-Alma-Ata. RF nakoupí pro Aeroflot od Tupoleva 40 nových tůček TU-214. Tento typ je vlastně poslední modifikací civilního tryskáče na střední tratě TU-204. Tato tůčka se vyrábí v Kazani. V dobách svého dětství jsem párkrát letěl tůčky TU-134 a TU-154. Vnímal jsem to jako zážitek. Do dneška dávám k dobru, že když letuška roznášela nápoje, mě přinesla sklenici mléka. Protože jsem ho pil v 11 kilometrech nad zemí, chutná mi doteď tento nápoj opravdových pilotů. Mějte se krásně a dobrou noc.